Ahoj, opět se hlásí doktor Zec s dalším dílem ze hry Kingdom Two Crowns. Pátý den. A my se vydáme na průzkum. Jak to tady vlastně máme? Molo? Pičky. Tebe si asi tady naverbujeme. A půjdeš s náma. Sem. Tady máme řeznictví. Takový venkovní. Je to všechno bio, eko. Až na to, že naši řezníci jsou neschopní, takže asi nic. Dobrá. Vydáme se dál do lisa. Jo, my máme portál hnedka tady. No to je výborný, to jsem strašně moc potřeboval. Ano, jeden, druhej. Oba, dobrý. V pořádku. A tady máme sochu, to je krásný. Tady jsme to všechno prošli, asi že jo, tady se napapáme. A koukám, že nám sluníčko už stoupá plně nahoru. Tady máme co? Druhý portál. Jo, to je ten pancéřovaný kůň, sakra, nechci. Já jsem říkal, co to? Další portál. Půjdeme dál. Já jsem říkal, co to je? A on je to pancéřovaný kůň. To jde mi zpět na skvrnu. A neštěkej, ještě je zbudíš, ty blboune. Tak, by mě zajímalo, jak je rychlej ten opancéřovaný koník. Jestli je stejně rychlej jako ten základní, nebo pomalejší, nebo... Zjišťovat to nebudu, peníze na to nemáme. Bych si to musel vzít maximálně tak na leasing. A to asi tady nevedou. Tak. Obskočíme. Jo, portál se nám vytvořil, no to je krásný. Tak to je, on už se zapl, jo, teď ještě není ani pořádně večer. Už se nám zapl portál. Naval prašule. Nebo myslel, že jelen. Tak. Máme spousta vidláků, kteří nemají co dělat. A tihle nemají ani... No proto. Počkej, napapáme se. Co ty? Počkej, kam utíkáš? Naval prachy. Už běžej, co? Už nestíhneme naverbovat asi. Tady máme molo. Jo, oni už běžej, utíkej, pejsku. Nebo z tebe bude kebab. Tak. Obrana solidní. Kdyby ten stavař jako hodlal zalíst, to by bylo opravdu pěkný. Tak, hurá. Palte! No. To už je lepší. To jsou pořádný salvy, takže to bychom měli. Investujeme do toho, investujeme do... Co to je ten Yoda? Investujeme do bankéře. Já bych potřeboval asi nějaké farmy. Peníze tady z vás nedostanu asi žádný. Ale bankéř vyšel. Pojď sem, hele. A zbytek si nechám. Já myslím, že my máme jako osádku. Tady posádku dobrou. Jo, my stavíme už, ok. Ale nemáme peníze na to. Nemáme na to prašule. Nemůže si vzít nějakou půjčku nebo něco? Jako byla nějaká. Tady je sen, ok. Nemáme farmu. Tady úplně farmařit jako... Byla jedna farma, byla tam. Tady nic není, ne? Nebo... Ale pojď. Budeme to muset dělat s váma, jelínci tady. Vás...
Pošli mi na porážku. Pojďte, hoši. Vás si vezmu sebou. Tady žádná farma není. Hele, ten tábor asi zboříme, protože ten úplně... Čkej! Jste ho vypašili akorát. Chcem. Pojď, neboj. Pojď. No, vidíš to. Tak. Nesmíte na něj být tak hr? Musíte počkat, až trošku se přiblíží víc. No, ne, oni hnedka z první na něj útočí a to je nesmysl. Tady můžeme být takhle celý den, kvůli jednomu pitomýmu jelenovi. Tak co? No, hurá. Teď už by to mělo být, no. Tři zlaťáky, no, tak to jsme se teda dopracovali. Hele, pokácejte i tohle. I tohle. A rozšíříme to tady trošku. Vy máte něco tady na té straně, jste aktivnější trošku. No, prosím. Panečku. Jsou aktivisti tady. Co ty? No, vidíš to. Hlavně nesmíte hnedka na ní střílet. Počkejte, až přijde. No. Ten už byl načatej. Proč to nevezmeš? Vezmi to, vezmi ten zlaťák. Jdeme. Kolik máme bez domů tady nezaměstnaných? 1, 2, 3. 3 nezaměstnaný. Stavaři jak zdrhají, v patách jsou jim démoni. Že jo? Nebo ne? Jo, nebo jo! Tak jeli, utíkej. Pejsku, utíkej! Hoši, máte pro mě něco ještě? Nebo nic? Tady jich je dost, tady je 6 lučišníků, včetně toho na té věži. Ale trefil se jenom jeden z nich. Je výborný, tak palte. Šest šípů ani jeden se netrefí, to je výborný. To je hoši. Co vy tady máte takhle? Dobrá, jedeme dol. Počkej, můžeme tohle upgradeovat? Budeme to chtít upgradeovat? Chceme to upgradeovat? Můžeme jít jako dál, ale má to cenu jít dál. Já úplně nevím ani, co se tady stane, když zboříte ten... Když zboříte ten portál. Jestli to nějak změnili, nezměnili, jestli to je nový, jestli to je předělaný, uvidíme. Zkusíme tady. Zatím je to easy. Nemáme úplně žádný potíže tady s tím. Tak zkusíme nechat zbourat ten portál. No, jasně. Je nadlouho tohle s váma. Ty máte docela dost velký lovecký území. Já si nejsem jistý, jestli mám tady dost zlaťáků. Jasně, dva chyběj. Že mi někdo sebral zlaťák? Ne? Nesebral jste mi nikdo zlaťák? Dobrá, v pořádku. Jdeme dál. Hele, dva zlaťáky. Koupíme, uvidíme. Paráda. Zbyl nám jeden zlaťák. Tada! Máme hrad. Máme hrad, můžeme verbovat rytíře. Teď už to bude trošku ekonomicky náročnější teda. Tady ani není moc jako...
jak se rozšířit. Tady ten portál hnedka. Ale farma žádná. Ono to tak možná jako... Když oni jsou náhodně generovaný, že jo, ty mapy, takže... By to nemělo být jakože daný. Tak, máme rytíře. Budeme potřebovat zlaťáky pak, abychom ho vyslali i. On si tady ukradl pro sebe nějaký ty lučišníky, což je... Nevím, to se mi nelíbilo ani u předchozích dílů, kdy oni vlastně přestávají lovit. To je takové blbé. Neloví. Tak co? Půjde někdo? Vrtí vocel jsem pes. Jo, jdou. Aspoň, že teda bráněj. Aspoň to. No, že by naši lučišníci teda byli schopní, to se říct úplně nedá. Si bych je měl poslat na nějaký trénink. Ale tihle jsou schopní. Tady máme hodně. OK. Jak se teďka posílej? Rytíři. Stále mu přidáváme život tímhle, ale tady není ta vlaječka. Není to, až se rozšíříme. Že by to bylo takhle až. Uvidíme. Že by to bylo až s druhou hradbou. A nebo to ještě nemůžu, už je to tady. Už se to tady objevilo. Už je to tady, do útoku. Hordy mé. Převeliké. Upgradeujte na zeď. Problém je, že na této straně mi teďka nikdo nebude lovit. Jo, ale mohl bych se jít rovnou podívat teda, jak tam probíhá ten útok. Mě zajímalo, jestli se to nezměnilo. Ne, stále. Vlnu, kdyby aspoň ho majzl dřív, než do něj narazí, to by bylo taky dobrý. Palte, zapte ho! OK, to se nepovedlo úplně. Chce to víc života pro rytíře. Pozor! Dobře, ty. OK. Víc života rytířům. Dobrá. Co pak nám přinesli naši lovci zde? No jo, tady je na ně spolech a ty nemáš jako nic? Jako nic? Jako vůbec nic? Hej, počkej, bankéři to... No, vem si to zpátky, bankéři. Tak já si to vezmu. Počkej, vzal jsem to zpátky, nebo si to vzal von? Dáme mu... Kdyby ten bezdělák tady neotravoval. Hodím mu minci, on mi hodí zpátky. To už je všechno, už víc nechce. Naval, to byl omyl. Dobrá. Tady někdo utíká zpátky. Utíkej, běžej za tebou určitě. Pojď, máš nějaký penízky? Ulovil jsi něco cestou? Neulovil, jsi neschopný.
Lučišík. Degraduji tě na nezaměstnaného. Tady co? Tady je útok, ale tak utíkej. Nechce se mi to úplně tady přestavovat. Jako zvětšovat, protože je tady spousta lovného území. A navíc, lučišníci na této straně jsou velmi schopní. Ano, velmi schopní lučišníci. Tak. Zde teda asi nic. Takže vyšleme útok. Plně vyzbrojeného... Ej, to není rytíř. Mu se nedá říkat rytíř, to je nějaký... Dali nějakou čepičku s křídílkama a... Nějaký malej ten štít a to vypadá spíš jak palcát, než jako meč. To není rytíř. To se mi nelíbí, že to změnili. Možná to bude lepší. Příštím. Jako nějak se to ještě zlepší, jako rozšíří, ale... Takhle se mi to zatím nelíbí, jak to vypadá. To jsou dva zásahy, ok, dvakrát. Každá mince znamená jeden život. Ou, toho zasáhl dřív, než zasáhl rytíře, ok. Stále dva zásahy. Já jsem udal tak pět mincí jsem udal, si myslím. Možná budu potřebovat dvě družiny. Je možné. Čtyři? Ale portál je skoro zničen. Pět? OK. Hoši, palte, dělejte, palte! Už jste to skoro zvládli, nevím jak teda s těma šípama, ale... Šest? O. Sedm? Osm? OK. Devět? To nějak trvá. Hele, on se vyléčil. Já ho můžu! OK. Co jsme to tady? A co to tady? Něco tady postavíme. Doufám, že nestavím zpátky ten portál, jako. A ten zvuk se mi nelíbí, protože ten zvuk znám a ten zvuk byl vždycky jako, že vyšla velká vlna. Sakra. Jo. No a mimochodem, teď jsem si všiml, že to natáčím pouze v 30 fps, takže budete mít pouze 30 fps, než 60, jako obvykle. Ups. Snad jsme připraveni. Obrana snad připravena. Nějaké peníze, tady ještě z nich vyberu peníze, ty budou mít peněz určitě. Ty vole. No, tady útočí z téhle strany. Schoj se, králíčku! Co na nás jde, pro boha? Tam je zlaťák. A tady taky. Ježiš, tady je lovný. Wow, tady toho je. To se nedivím, že vydělávají taky prachy, ty moji. Zde, protože tady je opravdu... Kde lovit? Krvavý měsíc. Předchozí díle vždycky, když jste zničili portál, tak na vás vyšla vlna, že jo? Tak ono to chtělo tak nějak jako naplánovat. Ty vlny, aby... Oni šli pravidelně, ty vlny, vždycky každých pět dní, něco takovýho. Ale tady... Tady zatím jako nic... Tady byl útok nějaký drobnej, ale... Já nevím, jak ty stavaři, jestli to přežili, utekli zpátky, anebo jsem je poslal vlastně na sebevraždu. Jo, já už vím, to je tenhle ten portál, jasný, to si pamatuju trošku. Ojojojojo. Jak to, že jste tady až? Možná to je teprve ta vlna, která vyšla.
Počkej, nech, běžte zpátky, oni na nás útočí teďka. To není dobrý, ale. Proč ta moje družina je venku, když na nás útočí teďka? Nebo zmizeli? Zdá se, že útočníci zmizeli. Povoláme bezdomovce. A, kladivo. OK. Kladivo, kladivo. Hele, hoši, vás si tady vezmu. A půjdete. No, portál jsme zničili, to jsme viděli, takže stále to dává... Nebo stále pak můžete si postavit svůj portál, ten vás pak teleportuje, nebo se můžete přesunout, nebo spíš jenom rozlížet, teď nevím. Vyzkoušíme, počkej. Vyzkoušíme to. Stojí to za zlaťáky. Teď se budeme asi soustředit na už stavbu té lodi. Nemá cenu zde zřejmě nějak extra dlouho otálet. Jasně, a... Jep, teleportuje mě to, OK, dobrá, super. A my jdeme zaplatit... My jdeme zaplatit loď. My tady nechávají spousta zlaťáků, to je potřes, jako to je plýtvání normálně. Je potřeba hodně peněz teďka. Tak. Stavaři jdou stavět. Snad o ně nepřijdu, protože jsem jich měl víc. Dobrý, tady je třetí, OK. Jaj, tady toho. Lepší než nějaká farma, hele. Je lepší než nějaká farma, no. Problém je, že máme jenom jednu zeď na téhle straně. A tady můžeme postavit druhou a druhou věž. A stále zbyde dost úrodné půdy. No Ježíš Maria, tady toho je. Stále toho bude víc než dost. Na lov. Pojď, tebe taky naverbuju. Jo, nenaverbuju. Oni už mají masky, to není fér. Jdeme. Už jsou silnější. Bude to chtít ostřejší šípy. Utíkejte, hoši, utíkejte. Jdou za náma. Dík. Pejsku, utíkej. Jdou za náma furt, nebo se ztratili? Ne, nestratili se. Mají GPSku. Jdeme. No, nestůj tam a pojď. Pal! No, to byl zásah. Do nohy. Dostal to do kolena. Hele, ono jich je docela dost, ale. No, nestřílej do zdi, ale přes zeď. Na ně. Dobrý, tak ura. Dík. Vyplivl ty zlaťáky, jako. Vyplivl je. Vy co? Vy máte něco? No, vy samozřejmě nemáte nic. Chceme tady něco dělat? Tady nechceme dělat asi nic. Co bankéř? Má pro mě něco, nebo... Má... Hele, já ti taky něco dám, jo? Pojď, vem si to. Si každou tu minci zapisuje do knížky. A my to tady asi přežijeme stále s tou jednou zdí, tam nebudeme hrotit zbytečně. Pojďme investovat do lodě. Investujeme do námořnictva. Veškeré naše peníze. Necháme si jeden zlaťák. Aby se neřeklo. Tak. Hoši stavitelský, kde jste? Pojďte, na to nemáme čas na tohle. Jdeme. Mě zajímalo, schválně si můžou stavit všichni tři.
Nebo staví jeden a ostatní koukají. Dva staví. Tři staví, ok. Teď otázka, jestli jako jich může stavět víc. Třeba čtyři nebo pět. Protože sebou stejně můžu vzít jenom tři, takže ty dva by tady potenciálně zůstaly. To je všechno. To jsme toho moc nepostavili, teda bylo to drahý jako svině. Máme ještě nějaký peníze. No, to ses moc nepředal. No to je hezký, že to tady zabil u mě, ale jinak nic nemáš. Jsme chudí. My máme chudé království. Chtěl by to půjčku. Když už jsou tady, tak tam dáme další kousky. Tak, dobrá. Ne, všechno hoši, už víc toho nemám. Jsem chudej. Budu si od vás muset půjčit peníze. Jdeme domů. Naval. Jeden zlaťák, úžasný. Co ty? Co ty pluska tam u toho? To je jako, že si to léčí, nebo jako, že to je poškozený a potřebuje to opravit, nebo jako... Ne, nebo že to máme vylepšený díky těm... Jo, my to máme asi vylepšený díky tomu stavaři, že jo, co jsme tam, tu sochu. Protože, jakože to má víc HPček třeba, protože teďka ten útok na té pravé straně tam nepoškodil ani zeď, jako vůbec ani cihla nevypadla, ani kámen. Vlevo bych to mohl vykácet trošku možná ještě. Tam je to takový zarostlý, aby tam mohli lovit, aspoň tady jsou dva lovci, tak už běžej. No dokud nezačnou chodit ty obrovský, co metají ty kameny, tak to je v pohodě. Tak. A to tady půjdu vykácet. Tady není vůbec nic na lovení, to je hrozný. Pak nevydělávají peníze a nemůžu teda dát peníze. Věčný to koloběh. Vy fakt nemáte ani zlaťák. Já budu normálně muset vybrat toho bankéře teďka. To chci udělat tenhle den. Dej. Jsem ti dal víc, ty joudo. Tak nic. Jo, oni vlastně budou mít penízky nějaký. Nebo dva. Přemýšlím, že bych to... No, kam bych se teleportoval? Doleva dál? To je asi zbytečné. No prosím. Naval zpět. Naval zlato. Tak, úplně kompleto tady vykácejte. Jaká amazonský prales. Všechny stromy musí pryč. Dobrý, jdem. Tady jsme hotovi. Snad se to tady zakráličí. No tak se tady napapej. Snad něco ulovili. Ale jo, ulovili. Šikovný oši. Co ty? Ty nic, okej. Okay. Co ty?
Jeden? Kecáš. Fakt, že jeden. Vždycky na mě podívá ten jelen jako, tak co, co bude? Kam půjdem teďka? Tady je králíků. Už to na nás asi běží. Zvukové efekty mají hezký. Můžu i na tuhle dálku naverbovat toho jelena? Nebo musím blíž? Přilákat, omámit? Asi musím blíž. No jo. Jdeme honem, utíkej, tam jsou démony, ty tě zabijou. Pojď, utíkej k nám. Se budeš mít líp. Tak. Šme doma. Hoši, vy jste teda ale nemehla. Zeď je mrtvá, ale jelen běží dál. No, ale tohle je slušný. To byla krásná práce, ale... To byla krásná práce, to musím říct. Tady taky pohodička. Já půjdu naverbovat ještě lidičky tam, ty dva. Takže by měly vzniknout pastviny, jedna a možná druhá. Druhá vznikne asi ještě. No to ještě úplně není. Ještě to úplně není. Tady máme jednoho a druhého. Krása, krása, krása. Stále to funguje. To taky trošku jako zjednodušili. Člověk musel zaplatit víc zlaťáků, teda tady musí člověk ještě předně zaplatit diamanty a pak zlaťáky, ale za každý plamínek nějakou částku a bylo to drahý jako svíň a nevím. Možná, že se od toho se bez toho člověk obešel. Rozšíříme se sem doprava? Ne, půjdeme investovat do lodi teďka, všechno, co máme zase. No, oni ale nic nenaloví, protože... Ale mohli bychom, oni to... Jo, no, no. Ale jo, pojďte. Uvidíme, třeba se nám něco odemkne ještě. Tady, jak se nám odemkli farmáři, tak třeba se odemkne něco dál. Ale hlavně budou zase blíž dalším, ale to jsou penízky, dalším pastvinám, kde budou moct lovit, protože tady je to taky vylovený už. Tak, no, to ale zmizela, no zmizela, posunula se, ono se celý tak nějak jako, se tam objevil. Čerstvý králíček se narodil, chvilku si pobyl v noře. První návštěva na povrch a pic ho. A verbujeme lučišníky, máme dost, už my jich máme, těch nezaměstnaných. A něco se nám tady staví, co pak se nám, ale, to jsou kopíníci? No to, no ne, kecej. No, no, no to, no toto. No toto. No to prosím, to je krásný, jak to funguje. To je novinka. To je paráda. No, stavět asi nic nebudeme teďka. Teda loď, jakože. To už nestihneme. Jo, ono to rybaří? No teda, tak to je, ale... Milé překvapení. A bojuje to taky? Jak to bojuje přes ty hradby? Jo, ono to má... on má takhle napřežený to kopí. Skrz tu hradbu a... Budete píchat tam. No, to bude hezký.
Tak schválně, počkáme si ještě na to, jak ho tam píchne. Jo, aj, už mají lepší masky. Píchni ho, píchni ho. No teda, a ten ho dobře píchnul. Ty kráso, to je ale sakra účinný. No to je ale moc účinný, to se mi ale líbí. Můžu si je vzít sebou pak. To je krása. To je mnohem lepší, než jsem čekal. Teda, ale opravdu. Já se půjdu podívat ještě doprava, jestli tady není nějaký náhodou tábor. Náhodou mám takový pocit, že asi není. Ale přesto se půjdu podívat, tady se napaseme. Tak. Krásný to. Tady máme portál, rychle přejdeme. Jestli náhodou zde takhle kousíček není. Zdá se, že není. Zde je chatka. Další portál. A tady je tábor. A to je moc daleko. A to se mi už nechce. A tohle je portál portál, nebo portál neportál? To vypadá jako portál portál, tak to jdeme radši pryč. Nechci rušit. Já jdu domů. Mějte se moc hezky. A užijte si to. Půjdeme zpátky do tábora. Vrátíme se. Objevili jsme kopíníky, no to je krásný, ty ještě lovějí ryby, no to je dobrý nápad mimochodem, to se mi líbí. Přidali. Takový jako milý rozšíření, aniž by to bylo nějak jako mimo mísu úplně. A to se fakt povedlo. No, hele, tady ještě investujeme trošku poslední nějaký drobný do lodi. A podíváme se, kolik nám toho nalovili. Mistři lovci. No, rybář tady. Ale on sám nezbírá, on to dává těm lučišníkům. Vytáhne rybu. Z ryby se stane. Z ryby se stane zlaťák a my jsme bohatý. No, ty jsi taky bohatý. To je krásný. No tak jo, helejte se. Pro dnešek vše. Já vám moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video ze hry Kingdom Two Crowns. A my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Až jsem zase bohatý. Tak čau.